rokoch jsme hráli čtvrtýkrát s Hradcom a ještě ani raz jsme jich neporazili, tak dneska prostě jsme všechno dali na to, aby jsme jich porazili konečně a v té nastavbě ještě jsme nenazbírali ani jeden bod, takže prostě nič na nám neostalo, aby jsme dneska vyhrali. Začátek byl dost těžký, hráč si šel do vedení a naštěstí jsme se dostali naspět do hry a v stavu 1-1 jsme išli do polčasu a prostě jsme vyšli s jedným cílem vyhrát ten zápas a naštěstí nevím ani kolik minut se nám podarilo dát gól a potom už jsme mali hru pod kontrolou a Laštý pochytal pár věcí a my jsme ještě dali ten třetí gól, co už ujistilo, že jsme vyhrali. Na rozdíl od těch minulých zápasů Hradcem jsme dneska mali víc šancí. Celkom těch prvé tři zápasy, co jsme s nimi hráli, jsme dali strašně málo gólů, oni strašně dobře brání a hrají zadu s tromi stopermi, čo je velmi těžké překonat. A naštěstí dneska se to podarilo třikrát a jsme doma, tři byli ostali doma a máme ještě dva zápasy a prostě musíme jim stěžit, buď Slavii, alebo Plzni, ten boj o titul, nič jiného neostává. No tak dneska jsme dali všetky tři góly Lacovia, takže je to také zaujímavé a mají aspoň čo dát na titulky, když zajtra do novin. No tak můj první gól se zrodil tak, že z liney nějak se dostala lopta do 16, to ani si nepamětám, jak to musím pozrieť. A já jsem to lavačkou iba snažil se trafiť bránu a to tam padlo. A druhý gól Buchtič krásně nacentoval na prvú tyč a už to jsem len doklepol. Takže boli to celkom ľahké góly, ale musím pochválit na Buchtiča, lebo krásně mi to tam dal. Tak bola ešte jedna šance tam, keď som mohol skompletizovať hat-trick, ale som ďačný za tie dva góly, takže musím byť skromný. V stredu nás tu čaká Slavia. Každý si pamätáte, aký to bol zápas v zime. 3-3 doma, krásny zápas a je to posledný náš domáci zápas v tomto ročníku, takže nechajte to ústňa, príďte nás podporiť.